Tak já jsem Petr Zídek, budu moderovat tento večer. Na úvod bych představil, kdo tady vlastně se mnou sedí. Po mé levici hlavní hvězda večera, paní Eva Hánová, autorka knihy, o které budeme mluvit. Česká historička, která odešla v roce 1968 do exilu, studovala v Londýně, mimo jiné u Ernsta Gellnera, jestli se nepletu. Poté žila v Německu, téměř 20 let byla vědeckou pracovnicí kolegia Karolina v Mnichově a v současné době je nezávislou historičkou v Oldenburgu. Paní Hánová vydala řadu knih nejen o česko-německých vztazích a o stereotypech, ale i o dalších problémech, které souvisejí s konstruováním nacionality ve střední Evropě. Vydala naposled se svým manželem velkou knihu o vyhnání Němců z celé střední a východní Evropy. Úplně vpravo sedí pan profesor Robert Kvaček, kterého asi nemusím příliš představovat. Je to téměř, můžeme říci, doyen české historiografie. Dnes již, když jsme diskutovali teďka chvilku v předsálí, tak jsme došli k tomu, že první knihu vydal v roce 1958, to je před 57 lety, jestli to správně počítám. Zabýval se nejprve historií Mnichova, historií diplomacie, později byl přinucen proti své vůli trošku se zabývat i 19. stoletím. Píše studie, které se v širším kontextu zabývají českou společností. Tak a po mé pravici sedí pan Tobias Weger, který působí na Univerzitě Karla von Ossietského v Oldenburgu, zabývá se střední Evropou, zejména také českými zeměmi, vydal Malé dějiny Prahy a v posledních měsících také Malé dějiny Plzně v německém jazyce, o kterých možná bude příležitost ještě mluvit. Zabývá se také široce střední Evropou a především českými zeměmi. No a dnešní scénář by měl probíhat zhruba tak, že já bych teďka požádal pana profesora Kvačka o stručný pohled na knihu z české strany, potom možná přijde nějaká otázka, pak pan Weger bude o knize referovat zase z německého pohledu nebo z trošku jiného úhlu pohledu, řekněme, abychom to nenacionalizovali takto ty pohledy. No a poté samozřejmě paní Eva Hánová bude mít hlavní slovo a představí svoji knihu, přečte z ní nějaké ukázky a pak bychom o nich měli diskutovat, pakliže ještě na to zbyde čas. Takže já prosím pana profesora Kvačka, jestli by mohl pár slov říci o knize Evy Hánové od Paleckého k Benešovi. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem na značných rozpacích, protože asi hlavní části tohoto večera bude diskuse. A já z ní už ubírám čas. Úvodní slovo tady zazní vícekrát a tak to moje by ani tady se ozvat nemuselo. Už také z toho důvodu, že právě před tou nejzajímavější částí já musím tohle mohutné shromáždění opustit, neboť poslední vlak do té mé dálavy mi jede tak, abych se domů dostal do půlnoci. Kdybych ho nestihl, tak bych bloudil po některých menších českých městečkách, než bych našel správnou cestu tam, kde žiju. Takže se omlouvám. Je mi to opravdu líto, že tu diskusi neuslyším, ale přece jenom pár slov do jejího úvodu.
jako první tezi jsem si tady udělal poznámku o tom, co cítím, když tady teď mám slovo. To, co cítím, je opovážlivost. Opovážlivost, protože téměř bez zubí mám referovat o knize Kousající. Hlavně ty a toho, kdo seznají její záměr troufalým. Neboť dává jinak vyznít textům, jimž byla určena jednoznačná ideologická působnost a s ní souzněla interpretace dějin i soudobého času. Navíc byly ty texty shromážděny do souboru, v němž jsou patrné motivační a argumentační souvislosti a závislosti. Jednotlivé ty texty nemusí ani tolik působit, ale zřetězení do mohutného svazku jsou ještě výmluvnější. Edice je po mém soudu, a nejen jistě po mém, dílem velkolepým. Přitom edice to je velmi nevděčná práce, mimořádně náročná, žádá rozsáhlé znalosti, trpělivost, žádá opravdu mimořádný rozhled. A přitom vděk bývá často mizivý. Editoři se krčí, jejich jméno se krčí někde pod čarou nebo vzadu a časem se na ně vůbec zapomene. Ale vynahrazuje se to tím, že edice mívají život věčný, jsou-li uhněteny tak, jako se to podařilo paní doktorce Hánové. Ta edice je mimořádně náročná nejen na editora, ale také na čtenáře. Ale zároveň vůči tomu čtenáři má jednu přednost. Ona se nedá přečíst najednou. Ale může se k ní ten, koho zaujala, a jistě jich bude dost a dost, může se k ní vracet, může si v ní listovat, může najednou nacházet části, dokumenty, části té edice, které k sobě včera nepatřily a teď zase náleží. Je to tedy vlastně čtení, které trvá, které přetrvá. A přijdou pokolení, když ne nikoho jiného, tak historiku, ale doufujeme, že i publicistů, a po téhle edici sáhnou a budou si říkat, nevypučil si s Hánovou, já ji nemůžu najít, a ona bude rozpučená mezi zájemce. Bude to po desetiletích a konec konců tak ten úděl edice zase tak nevděčný, jak jsem řekl na začátku, není. Navíc ona má velkou přednost i v tom, že je doprovázena výtečnými mikrostudiemi, které uvozují jednotlivé oddíly a potom těmi rozsáhlejšími pohledy, jako je závěr, ale také některé z těch úvodních částí. Jsou to vlastně pozoruhodné úvahy, které by stály za to i vydat, dopracovat, propracovat a vydat samostatně a vytvořili by vlastní knížku. Tak kniha je o česko-německých nebo německo-českých
národnostních vztazích. To, co jsem teď řekl, není úplně oprávněné. Ale je to normální přístup, normální klišé. Ta kniha dokazuje to, co paní doktorka Hánová už pověděla jindy a jinak. Totiž, že nešlo o v úzkém slova smyslu národnostní problematiku, ale že ta otázka je otázkou německou. Že to je německá převážně také geopoliticky pojímaná otázka, ten vztah mezi Němci a Čechy v tomto prostoru, protože ve vzduchu se stále objevoval otazník, jak má vypadat sjednocené německé národní společenství a jak má vypadat Německo ve střední Evropě. A do odpovědí samozřejmě vpadala i tematika česká, někdy s tou naléhavou, s tím naléhavým otazníkem, který je zároveň velmi tragický, co z Čechy. Neboť i v téhle té edici se jako leitmotiv některých těch příspěvků ta otázka objevuje. Plejáda autorů se sešla v této edici a někteří z nich budou notoricky známí, jiní se objeví, jiné objevíte, protože ve své době možná se myhli, ale zapadli, zdánlivě zapadli, ve skutečnosti často vyjadřovali přesněji než některá jiná jména, myšlení, které v určité části německé nebo sudetoněmecké společnosti převládalo. Říkám sudetoněmecká, ale používám termín, který je v této edici objasňován také zajímavým a pro nás podnětným způsobem. O terminologii je také tahle edice a terminologie není v tomhle věci podružnou nebo jenom doprovodnou. V terminologii je obsaženo také celé pojetí problémů, které se vynořovaly z existence českých Němců nebo Němců v Čechách a jejich soužití nebo spoluexistence s Čechy. Tak jak jsem si v hlavě dával dohromady poznámky k tomuto úvodnímu slovu, tak mě narůstaly i na papíře. Nebojte se, já je zase zaplaším, protože by opravdu jich přibývalo. Ale chci říct, že mě velmi zaujaly dokumenty do roku 1914. Kolega Zídek řekl, že jsem byl odeslán do 19. století nuceně, ale to byla docela šťastná cesta, protože tak, jak jsem si mohl dělat v úvozovkách 19. století, byla v určité době mimořádná výhoda. A teď i nad texty v téhle edici se mi to 19. století znovu přiblížilo. To, co jsem si poznamenal jako zvláštní přístup, je ta defenzivní retorika, která v těch dokumentech je. Oni tvrdili, my se vlastně bráníme, ale je to pozoruhodná, útočná, defenzivní retorika. Je to contradictio in adjecto, je to naprosto rozporný smysl proti užitému slovu.
ale verbální akrobacie tady má často naprosto volné pole a setkáváme se z nich se s ní na mnoha místech. Zajímala mě i diskvalifikace Rakouska, která se v některých textech objevila, a vztah národku, tak jak byli Češi nazýváni, k tomuto Rakousku. Zároveň se tu části těch obyvatel objevilo zase, když použijí náš výraz Dubisko, to pevné Dubisko, a to Dubisko byla německá říše. Pro ně to byla německá říše jako ten, kdo jako ta instituce, která je cílem, smyslem i přáním. Jen ještě dvě, tři poznámky. Nad texty po roce 18 jsem si znovu uvědomil to, jak problematické je tvrzení části naší publicistiky, její výčitky, že ta česká reprezentace československého státu se nedovedla vypořádat s německou tématikou. Když takto v tom souhrnu ty dokumenty přečtu a nechám je projít hlavou, tak musím dojít k závěru, že to srozumění bylo těžko možné, že ty české nabídky, které šly na německou adresu, nemohly uspět. Nepochybuji, že mnohým z nich chyběla velkorysost, že v mnohých z nich převládal i pocit triumfu, že na druhé straně tady byla i odpovědnost za stát téměř výlučně přijatá na sebe tou českou společností, ale to srozumění bylo za daných poměrů vyloučené. Paní doktorka říká, že hlavním problémem Československa nebyla ta, jak se říká, národnostní skladba tohoto státu, ale ona to definuje jako vliv vývoje v Německu a přímé vměšování nacistického režimu do československého života. To je nepochybné, to je nepochybně pravda, nepochybně oprávněný postřeh. Já bych ho rozšířil, nemám tady čas ho zdůvodňovat, ale řekl bych, že základním problémem Československa byl problém demokracie, ale v takovém zvláštním obsahu. Totiž demokracie měla být tím tmelem, který tento stát udrží při životě a nechá umožní mu prosperovat, ale v těch vlastně menšinových oblastech se a i konec konců ve slovenské společnosti se ozvuk té demokracie nenacházel. Konec konců i německá menšina to dokazuje, ale podívejte se na všechny ostatní. Oni všechny samozřejmě sousedili se svými mateřskými zeměmi, které je ovlivňovaly. Ale podívejte se dovnitř tohoto vývoje a zjistíte, že vlastně problém interpretace a přijetí demokracie byl pro Československo podstatný. Takže ještě jednou se vracím na začátek, a to jako pokorný čtenář.
přečíst tuhle knížku a mně se to podařilo, paní doktorko. Mně se to opravdu podařilo, i když jsem okrádal domácnost o některé úkony, které jsem odbil tím pádem. Ale bylo to vděčné. Chci říct, že a chci požádat, četl jsem přitom tu knížku Bez rozčilení. A to bych rád, kdyby to bylo tak u všech. Možná, že se to nepodaří, že naopak se tu srazí dvě strany a rozčilí se obě. Ale pamatujme si, přijměte, rozčilení není program. A tahle knížka program má. Děkuju. Tak já děkuji také panu profesoru Kvačkovi. Hnedka bych měl první otázku nejenom na něj, ale možná i hlavně na autorku. Já, když jsem tu knihu četl, také jsem ji přečetl, přestože to nebylo jednoduché, vzhledem k tomu, jak je rozsáhlá. Měl jsem pocit jisté jednostrannosti nebo nedostatečnosti té knihy a říkal jsem si, že by bylo dobré, kdyby měla druhý díl, který by naopak pojednával o českých předsudcích vůči Němcům. Tak se chci zeptat, jestli vy takovou knihu nepostrádáte, případně jestli se třeba nechystáte ji napsat, nebo kdo by ji měl napsat a jestli si myslíte, že ta cesta, kterou nastoupila paní doktorka Hánová, by se dala použít i na ten kontrapunkt z druhé strany. Jestli mohu odpovědět první, paní doktorko, vy budete autorkou potom té knížky. Teď jste k tomu byla vyzvána. Já myslím, že by to bylo velmi dobré, že ta knížka taková by měla vzniknout, jenže bude ještě těžší pro editora, neboť nabídka těch dokumentů bude rozprostraněnější. Neboť my musíme sáhnout v tomhle případě i po beletrii, po dalších žánrech, bez nichž ten názor český na Němce není uchopitelný a definovatelný. Čili já myslím, že taková knížka by vzniknout měla a konec konců paní doktorka ji jistě připraví a když... No už kvůli tomu, že bude taková účast na besedě o ní, jako je tady, to stojí za to. A možná, že vám v tom, někde v tom výběru může Petr Zídek pomoci. Tak já bych ráda skromně podotkla, že vůbec bych se necítila kvalifikovaná k tomu, tu paralelu udělat. Já si myslím, že ta paralelní kniha, ty české odpovědi, tak říkajíc, a české akce a reakce, by byla samozřejmě velice důležitá. Já jsem si ty texty, ty české texty taky hledala vždycky a hledala jsem si to v tisku a tak někdy tam taky na to odkazují, jak se reagovalo, ale moje znalosti by prostě na to nestačily, protože jsem 40 let v české literatuře a v českém prostředí nepracovala a myslím, že můj život prakticky v tom německém prostředí byl původem toho, že jsem si to sbírala, že jsem to znala, že to tak pomalu rostlo. A jednu připomínku bych ještě ráda měla k tomuto budoucímu projektu, takže pan Zídek už je jediný, který zbývá. Já jsem se nezabývala obrazem Němců, obrazem Čechů v Německu, nýbrž zde jde jenom o historicko-politickou literaturu. Mě zajímají jenom ty politicky a historicky relevantní obrazy. To znamená beletristiku například tady taky jsem do této knihy nezahrnula. Čili ten úkol by vlastně byl menší, než
jste navrhovali. Ale na druhou stranu si myslím, vyžaduje opravdu velice dobrých znalostí české historicko-politické literatury a systematických znalostí. Ale projekt by to byl geniální. Tak já děkuji za odpovědi. Předávám slovo panu doktoru Wegerovi, aby nám řekl něco ze svého úhlu pohledu o knize. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, já se na počátku omlouvám, protože odkud bydlím v Oldenburgu, chybí mi praktika hovořit česky, a to už 10 let bohužel. Když jsem ještě bydlel v Mnichově, to jsem dvakrát v měsíci jel do Prahy, teď už bohužel 4krát v roce, tak je to bohužel rozdíl. Já hodně čtu česky, ale bohužel málo mluvím. Od padu komunistického režimu v Československu je samozřejmě, jak všichni víme, velký zájem o česko-německých vztazích. Pořádány jsou výstavy, konference, semináře a velký řád knih, ale paní doktorka Hanová poprvé nám doprovází kompetentní a důkladný analýzu diskursu německého a bádání stereotypů v německém diskursu. To, co mě překvapilo v lektuře manuskriptu a knihy, je různorodnost těch pramenů. Jsou tam letáky, jsou texty z publicistiky, jsou politické projevy, velice různé texty. A jako Němec bych chtěl podkreslit, jaký byla práce tlumočení těch textů z němečtiny na češtinu, protože dla samých Němců texty z 19. století už dneska vypadají jak jiný jazyk. Já to vím z praktiky s mojimi studenty, že texty pramení z 19. století, zvláště z politického diskursu, už potřebují tlumočení z němčiny na němčinu. A paní doktorka Hanová tlumočila z němčiny na jazyk český. A představíme se slova jako völkisch nebo národnostní v češtině, tam jsou... To je velký úkol, velká práce a divnohodná práce vedle mě. Co mě taky překvapilo, to je různorodnost pozicí v představených pramenů. Pramenů z rakouské, z německé a samozřejmě ze sudetoněmecké nebo česko-německé perspektivy. Ale to není nějaká regionální studie česko-německého problému v Čechách, to je důkladná analýza německého diskursu, německojazyčného diskursu, který samozřejmě dotyče i Rakousko, i Německo, i českých Němců. Já bych řekl, že samozřejmě ta kniha musí být překládána, tlumočena na němčinu a vydaná v Německu, ale co vedle mě také bylo by velice důležité, to je porovnání těch německých obrazů Čechů s jinými německými obrazy Slovanů, například německých obrazů Poláků, nebo německých obrazů balkánských Slovanů, nebo velice aktuální německých obrazů ruských Slovanů. Takže bohatství té knihy je, že ona nám umožní porovnání německého obrazu Čechů s jinými obrazy a je také čitanka, která je velice důležitá pro studenty, pro žáky, ale také pro veřejnost. A moc děkuji, že taká kniha je.
Já děkuji a rovnou bych měl otázku na vás všechny vlastně tady, jak tady tak sedíte, vy už jste o tom trošku mluvil. Ta knížka takovým zvláštním způsobem podporuje českou takovou tu tradiční sebestřednost, což je zřejmě také stereotyp nebo sebestereotyp, že jsme sebestřední, v tom smyslu, že o Češích se říká, že si myslí, že jsou pupek světa a tak dále, a tady se najednou o nich mluví jako o srdci Germánie nebo o tom klíčovém místě, o tom nějakém pivotu, bez kterého, o kterého se celá ta německá národní myšlenka vlastně točí. Přitom asi zřejmě si myslím, že v tom německém uvažování, zvláště tom říšském, jistě ty české země takovou zcela zásadní roli nehrály, čili se ptám, jestli existuje nějaká podobná publikace, která by mapovala ty německé stereotypy vůči nějakým jiným sousedům, já nevím, třeba Nizozemcům, Francouzům, Švýcarům, a která by podobným způsobem tyto stereotypy analyzovala. No, já bych řekl, tak, taková sbírka pramenů neexistuje. Jsou samozřejmě analýzy například Huberta Orlovského německých stereotypů o Poláci, ten Polnische Wirtschaft, velice důležitá kniha taky, ale neexistuje například sbírka pramenů německých stereotypů o Poláci nebo o jiných národech. Takže máme zde vlastně průkopnickou práci ve všech ohledech. No, já bych byla opatrnější se sbírkami pramenů. Existuje spousta studií dnes. Je to velké téma, jak jste už taky na to na začátku hned poukázal. Takto systematicky skutečně ty stereotypy nebyly pozbírány, ale co se české sebestřednosti týče, fakt je, že ty české země, a to je nesporný fakt, měly zcela jiný význam pro německé dějiny než česko-polské vztahy nebo česko-francouzské vztahy nebo česko-holandské vztahy, jelikož všechny ostatní konflikty mezi Němci a jejich sousedy byly vždy konflikty o tak pohraniční oblasti. Zatímco právě to specifické, co se snažím ukázat v té knize, je, že ty české země nebyly nikdy považovány za pohraničí. Češi nebyli považováni za malý pohraniční národ. Právě proto, že české země byly považovány za srdce Germánie. Takže v tom smyslu je ten česko-německý problém skutečně ojedinělý. A já se snažím právě v různých textech poukazovat na to, že některé části těch německých obrazů Čechů se objevují i v obrazech jiných národností, ale některé jsou specifické. A ty specifické jsou závažné. Takže jestli pan profesor Kvašek k tomu ještě nic nechce říci, tak já myslím, že to byl dobrý úvod do vaší vlastní prezentace knihy, což by měl být ústřední bod dnešního programu. Děkuji. Teď jste tolik slyšeli o mé knize a možná, že bych hned přistoupila k tomu, abych vám dala trochu do ní nahlédnout, protože málo kdo z vás ji asi měl v ruce, a tak jsem si připravila takovou malou koláž z citátu, aby vám jste dostali trochu gešmak. Jo. Pro to, co vlastně v té knize stojí. A vybrala jsem si, začala bych tak, všichni z vás znají česko-německé spory asi, diskuse o minulosti, o identitě, o výkladu dějin, ale myslím, že málo kdo dnes si je vědom toho, že zdaleka nejde o spory nové, či o jakýsi následek druhé světové války, či odsunu, že česko-německé spory o výklad dějin mají dlouhou tradici. Ve slavném deníku Allgemeine Zeitung nalezneme jeden z příkladů takových diskusí třeba v roce 1844. Autor článku od Sudet, von den Sudeten, známý publicista Franz Šuselka, tehdy reagoval na předcházející článek Jana Erazima Vocela,
který se mu nezamlouval jako prý příliš pročesky a antiněmecky zaujatý. Přitom vznesl mimo jiné následující retorickou otázku na adresu Čechů, kterou, jak bývá zvykem, také sám hned odpověděl. Tak teď cituji. A jak se vaše literatura staví k nám, k Němcům? Odpovědí je příběh Palackého. Jen neříkejte, že jde o jednoho jediného muže. Tento historik káže nenávist k Němcům, aniž by se ze strany Čechů někdo proti tomu opravdu ohradil. A právě to je charakter vaší literatury. A to, že máme my milovat? Vy sejete nenávist vůči Němcům. Co chcete sklízet? Kdo je zde útočníkem? Tomu, co vy vyprávíte o národních snahách Čechů, my prostě nerozumíme. Čechy byli německou říšskou zemí, jejich vzdělanost, jejich veřejné poměry, jejich stavovská a městská ústava se vyvinuly německy, jsou součástí německého Rakouska, jejich král je Němec. Tolik z roku 1844. Mnozí Němci tehdy skutečně nerozuměli tomu, co Češi vyprávěli o rovnoprávnosti, o národním obrození, o politické emancipaci. A to z jednoduchého důvodu. Představovali si totiž, že české země byly zeměmi německými a místo toho, aby se prostě s Čechy pobavili a seznámili se s jejich perspektivou a s jejich argumenty, reagovali, jak tomu obvykle i dnes bývá, prostoduchými stereotypy a pejorativními stigmatizacemi českého národa. Tak například slavný myslitel Ernst Moritz Arndt tvrdil v roce 1847, že Čech je zcela podivný Slovan a ještě podivnější člověk, který se od Němce, jak se Čech domnívá, který ho škodil a utlačoval ho, se zcela od Němce odlišuje jistou němou záští, lehce se měnící v zahořklou nenávist. Takovéto výroky, takovéto stereotypy byly opakovány do nekonečna. Ale jiní němečtí autoři naopak ve stejné době tyto stereotypy kritizovali. Jako třeba Josef Matthias Graf von Thun, v roce 1845. Ten napsal, slavismus v Čechách, to je nově se probouzející, či správněji řečeno již probuzená a sebevědomě se cítící česká národnost, bývá podle mého názoru téměř všude nesprávně posuzována. Na pozadí, ať již lhostejnosti, pohrdání, povznešeného vysmívání nebo provokativního pošklebování, předsudku, strachu nebo nenávisti, bývá slavismus portrétován jako bláznovství, vlastizrada nebo jako nestvůra zvaná panslavismus a hrozící pohltit Německo. Stereotypy bují vždy a všude, zejména v dobách vyhrocených politických konfliktů, a proto došlo krátce poté, co v době, kterou jsem právě připomněla, v revolučním roce 1848 k jejich konjunktuře. Češi si obvykle připomínají slavný dopis Františka Palackého, odmítající pozvání k účasti do Frankfurtu nad Mohanem, a nebo populární verše Karla Havlíčka Borovského o tom, že Šuselka nám píše až z německé říše a že Německo je vaše, Čechy ale naše, nefoukejte nám z Frankfurtu do slovanské kaše. Jak ale vnímali stejné dění
jeho němečtí účastníci a pozorovatelé. Této otázce jsem věnovala mnoho stránek v této antologii Tluste. Právě tehdy se totiž o Češích a českých zemích v německé publicistice moc psalo. A navíc bývalo mnohé z toho po generace bezmyšlenkovitě opakováno. Dovolte mi seznámit vás s jedním obrazem českých zemí, o kterém jsme se již zmínili, protože se stal jakýmsi základním kamenem problematiky česko-německých vztahů. A začněme přitom citátem z knížky tehdy známého geografa, cestovatele a spisovatele Morice Wagnera, která vyšla 1848 ve Vídni pod titulem Německá odpověď Slovanovi Palackému. Tam se mimo jiné dozvídáme, že Čechy jsou svojí přírodou a geografickou polohou zásadní součástí Německa. Jde o zemi, která je hmotou našeho těla, tepnou, sahající do našeho srdce. A jejíž oddělení by znamenalo zmrzačení našeho vlastního těla. Obklopení německými národy dotýkaje se srdce Německa, geograficky i historicky s námi svázáni, se Češi musí prostě vzdát myšlenky, že by si vytvořili od nás oddělenou slovanskou říši. Musí jít cestou, kterou jim příroda a osud přidělili. A nemohou oddělit svůj politický vývoj od Německa podobně, jako se planeta nemůže odtrhnout od slunce. Tato myšlenka, že Čechy byli jakýmsi srdcem Německa či srdcem Germánie, byla populární po generace, jak ukazuje několik následujících kratších příkladů. Slavný spisovatel Gustav Freytag tak napsal ve svém bestselleru o středověku z roku 1859, že Čechy byli srdcem Germánie, ale bohužel leželi zcizené za skalami a lesy. Za dlouhých dob se tam čas od času rozlítil divoký válečný boj, který šíře se přes hory narušoval německý rozvoj. Když konečně byla této zemi vnucena německá nadvláda, připadla země k jihu, vůči němuž byla otevřena, tím bylo myšleno Rakousko. Nicméně tam dodnes přetrvává cizí národnost, obklopená kolem dokola Němci. O několik desetiletí později napsal slavný sudetoněmecký publicista a spisovatel Hermann Ullmann v roce 1913 zase následující výklad o své sudetoněmecké identitě. Naše německé Čechy, tato země trvajícího politického martýria, jsou jakýmsi pokusným polem pro vývoj celého Němectva. Zde se obzvlášť zřetelně zkouší, kolik má Německo jako národovské společenství vůbec síly k odporu. Jen ten, kdo naše české otázky takto vnímá, bude vůbec schopen je plně pochopit a nalézt cestu k jejich řešení. Pro Němce v říši je zejména nutné, aby znal přední stráže na východní hranici, které jistě sehrají rozhodující roli v osudech německého národa. Obzvláště naše Čechy, to srdce Germánie, jsou přímo vysokou školou národně občanského smýšlení. Vzhledem k této tradici asi není překvapivé, že v roce 1939 vyšla kniha pod titulem V srdci Germánie, dějiny, stručné dějiny Čech a Moravy.
Napsal ji známý publicista Ervin Stráník a kniha nebyla originální, ale přivítala vývoj v zemích českých léta páně 1939 s, můžeme říct, pochopitelným uspokojením. Z této perspektivy Čechy se staly opět pravými Čechami, to znamená srdce Germánie. A jejich Němci, stejně tak moravští Němci, jsou občany Velkoněmecké říše nyní. Avšak ani tehdy mocný Reinhard Heydrich nenabízel ve svých projevech moc nic nového. V roce 1941 shrnul dávno tradované a vám již známé fráze třeba takto. Musí nám být jasné, že v německých dějinách byly Čechy a Morava srdcem říše, srdcem, jež bylo v příznivých dobách vždy pevností němectví, že v dobách kolonizace byly stráží proti východu, že konec konců, jak to dokumentuje i vývoj na kulturním poli, bývaly v dobrých dobách vždy pevností a, jak řekl Bismarck, citadelou Evropy. Moudří kritikové takovýchto frází a předsudků, jako třeba zmíněný Josef Matthias Graf von Thun zpočátku, kde jsem se o něm zmínila, se bohužel nikdy neprosadili, i když jejich hlasy nacházíme po celé 19. a 20. století. Nakonec přivedl nacistický režim, opírající se o bezmyšlenkovitě opakované fráze a stereotypy, jak Čechy, tak i Němce do skázy. A právě z toho to poznatku plyne v mých očích to nejdůležitější poučení z mé knihy. A to názorná, ilustrovaná výzva, abychom byli velmi pečlivě kritičtí vůči veřejné mluvě o politických konfliktech a zejména rezolutně odmítaví vůči frázím a stereotypům všeho druhu. Děkuji za pozornost. Já děkuji za velice pěkné expoze a pěkný úvod do vaší knížky. Já, když jsem o ní napsal asi před 2 měsíci do Lidových novin poměrně rozsáhlou recenzi, tak mě na ní přišlo několik čtenářských reakcí, což není úplně u recenzí běžné. A jeden ten člověk, který na tu recenzi reagoval, tak píše, cituji, předsudečnými, ba nenávistnými výroky německých státníků, historiků světového formátu, ale i politických šejdířů proti Čechům, se jí, myšleno vám, snad i nechtěně daří v zajímavém časově uspořádaném výběru křísit předsudečnou zášť na druhé, tedy naší české straně. Vy jste teďka vlastně vyzvala k tomu opaku, k tomu, abychom ty fráze zvlášť bedlivě zkoumali, ale jestli si uvědomujete, že přece jenom existuje jisté nebezpečí, že někdo to bude číst takto? Jestli tomu dobře rozumím, že někdo bude ty německé texty brát za bernou minci? Já to chápu tak, že ten čtenář bude jaksi rozjitřen tím, jak ti Němci zlí o nás nepěkně psali. Aha. A že se jeho vlastní předsudky tím pádem budou mobilizovat. Tak to jsem měla samozřejmě v hlavě, tento problém. Abych nehecovala, tak říkajíc, a abych nehecovala právě ve smyslu vzbuzování antiněmeckých předsudků. A proto jsem se rozhodla za a neustále poukázat a zdůrazňovat, a na to kladu veliký důraz, že bychom měli přestat mluvit o Němcích a měli konečně začít mluvit o konkrétních lidech, o konkrétních autorech, o konkrétních politických stranách, o konkrétních textech, o konkrétních výrocích a uvědomit si, že německá společnost nebyla nikdy homogenní. Nebyla homogenní
ani v 19. století a nebyla homogenní ani, a to si musíme uvědomit, za nacismu, protože ne všichni Němci žili ve Třetí říši a hajlovali Hitlerovi. Hitler nikdy nedostal víc než polovinu hlasů volební, při posledních svobodných volbách nedostal. Čili moje kniha se snaží zdůrazňovat tu kulturně historickou rozmanitost německé společnosti. To je první věc. Druhá věc, se snažím ty stereotypy, které poukazují, se snažím osvětlovat. A jestli chcete, tak já mám sama pochopení pro ty Němce, zejména pro tu širokou veřejnost, která byla neustále bombardována takovouto retorikou a nakonec byli bezradní v tom, kde se informovat, jak se informovat, jak se na věci dívat jinak. A ta popularita Hitlera, ty neobyčejně velká popularita tohoto retora, tohoto ideologa, tohoto diktátora spočívala podle mého názoru v tom, že lidem to připadalo plauzibilní, co říkal, následkem dlouhých, dlouhých stereotypů. Čili já mám pocit, že se pokouším vzbudit porozumění, tak říkajíc, pro oběti tohoto této retoriky, těchto stereotypů, těchto urážek a poukazují na to, kam tato retorika, tyto urážky, tyto stereotypy vedly nejen jaké následky měly pro Čechy, ale především kam přivedly německou společnost. Já jakkoliv bych nechtěl nějak tady obhajovat autora tohoto komentáře, tak přece jenom při čtení té vaší knihy i já jsem měl jistý dojem, že jaksi existuje jakási linka, řekněme, od první poloviny 19. století až do současnosti vlastně, protože to se nezastavuje válkou, nějakého diskurzu, který je relativně homogenní, a jehož různé projevy vyzkoumáte. Ale já si kladu otázku, jestli skutečně je možné klást autory typu Šuselka nebo Wagner z 19. století do jedné linky s Konrádem Henleinem nebo s Heydrichem. Zda skutečně, jaksi je to jeden diskurs, který se proměňuje, jestli to skutečně můžeme dát takto do té jedné linky. No tak já autory nedávám do jedné linky, já proto se soustředuji na texty, čili já mluvím jenom o textech a pokud nacházím podobnosti, jako jsem teď tady třeba připomněla obraz Srdce Germánie, tak si myslím, že je důležité uvědomit si, jak to byla jedna hloupá fráze, která byla po generace opakovaná. Takže ten diskurs samozřejmě, že se měnil, já v těch úvodech poukazuji na to, jak v určitých dobách, v dobách vyhraněných politických konfliktů se stereotypy vždycky zostřují. Pak máme v druhé polovině 19. století, máme takovou uklidňující dobu a je vidět, že se jenom malé okrajové skupiny potom tyto stereotypy popularizují. Počátkem 20. století zase dochází, se diskurs samozřejmě mění a tak dále a tak dále, ale určité figury textové jsou skutečně neuvěřitelně permanentně dá a jsou permanentně se objevují a proto jsem zvolila ten titul Od Palackého k Benešovi, protože fakt je, že Palacký, jak jsem už na to poukázala, už před rokem 1848 platil jakoby skáza, zhouba českého národa. Stal se takovou, to jméno Palacký se stalo takovou šifrou. Pro lidi, kteří v životě nic od Palackého nečetli a nic o něm neznali. A tato šifra byla opakovaná neustále až do Třetí říše, kdy se mluvilo o Palackého teorii, jak se konečně český národ, tedy od Palackého teorie,
musí odpoutat, nebo by měl odpoutat, nebo má příležitost se odpoutat. A zajímavý je, že žádná druhá česká politická osobnost tolik se neobjevuje v těchto stereotypech, jako Beneš. A Beneš od samého počátku byl velmi negativně konotovaným českým politikem, například daleko víc než Masaryk, můžete o tom uvažovat proč, a byla mu přikládána vina za vznik Československa vůbec. A mezi tím upadl Palacký trochu do zapomnění a Beneš, jak víme, žije dál. Takže to jsou takové naprosto bezobsažné šifry, ten Palacký a Beneš, ale je jim prostě přičítáno všechno zlo v česko-německých vztazích. Tak já se zeptám dalších účastníků, jestli k tomu chtějí něco dodat. Jestli nechcete, tak bych asi teďka dal slovo publiku, protože vy jistě budete mít i zajímavější otázky, než bych měl já, čili kdo se chce na něco zeptat, nechce, prosím, přihlásí, dostane mikrofon a může klást otázku. Prosím, tadyhle pán ve třetí řadě. Dobrý večer, děkuji za možnost, že se mohu účastnit tohoto zasedání a nejdříve bych chtěl požádat o kaptáci, o benevolencie. Neměl jsem příležitost jako kolega Kvaček se knihou probírat, i když bohužel to na mé domácnosti nebylo vidět, ale přece jenom myslím si, že mé otázky sice nacházejí odpověď ve vašem úvodu, ale možná ne v takové míře, jak by bylo záhodno. Nejdříve dvě odlehčené. Sledovala jste také karikatury a vtipy v této souvislosti? To je první otázka. Druhá otázka je, do jaké míry tam jsou zastoupeny citáty Marxe a Engelse, o kterých víme, že byly takové, jaké byly. A potom ta třetí otázka, která mě připadá nejzávažnější. My samozřejmě víme, že prameny ve středověku jich je málo. Přibývá jich, přibývá, až potom nás zahlcují. Tedy musel to, co vy podáváte, musel být pouhý výběr. Jde o to, do jaké míry jste se s tou obrovskou masou materiálu vůbec mohla popasovat. Čili jestli tam nespadl pod stůl něco, co by nás mohlo ještě dále oslovit. A jestli by nebyl, možná, že je to příliš nadneseně řečeno, nebyl dobrý druhý díl k tomu, protože to je látka, která je prakticky zcela nevyčerpatelná. A v té souvislosti ještě malou otázku filologickou, já budu končit, tady jsem napomínal, omlouvám se velice, totiž do jaké míry, protože každý překlad je zároveň i výkladem, do jaké míry myslíte, že jste skutečně stoprocentně vystihla ty jednotlivé autory, nebo zdali v některých případech jste měla určité potíže nebo problémy filozofického či jiného druhu. Děkuju. Co byla ta druhá karikatury? Pak byl výběr. Výběr, překlad, překlad. Výběr. Pardon, já se omlouvám. Tak. Jeden bod jsem nějak zapomněla. Co se karikatur týče, tak jsem samozřejmě je sledovala, protože mě zajímají, ale ta antologie se týká textu. Takže má moc hezkou karikaturu, jestli jste si všiml na obálce. Myslím, že jak mezi ilustracemi naleznete ještě sem tam karikaturu. Čili systematicky ta kniha neseznamuje s karikaturami, ale protože jde o texty. No, sbírky německých vtipů mám, ale musím říct, že je vždycky velmi obtížné nějak hledat a vybírat vtipné vtipy z nich. Třeba vyšly celá knížka vtipů o Benešovi, ale tak nějak, když to, já nevím, no, moc ducha plný nebyly. Ale mě šlo především o historický, politickou literaturu. Tak proto mě šlo o texty. Teď váš druhý bod jsem, myslím, opomněla. Marxe Engelse. Also, mám Marxe Engelse? Samozřejmě, že mám, protože byli důležití a ovlivňovali samozřejmě jejich obrazy
a jejich výklady dějin nejen českých, ale i celých středoevropských a vůbec evropských ovlivňovaly pochopitelně velké marxistické hnutí, takže se o nich zmiňují několika málo texty. A to se dotýkám už další otázky výběru. Právě u Marxe bylo třeba a Engelse, Engels psal víc těch textů historických, je velice obtížné vybírat, samozřejmě, už jenom u těchto dvou autorů. A jak vy říkáte, výběr takové antologie je samozřejmě těžké. Nicméně já jsem toho názoru, že výběr je velice důležitý, to je rizikem autora, proto se považuji za autora a nikoliv za editora v tom smyslu, který systematicky vydává dokumenty. Nýbrž ten výběr těch textů byl můj osobní na základě mých subjektivních kritérií, čili já jsem sama vybírala ty texty podle politické, historické relevance z části, ale také podle retorických motivů, abych ukázala různé kontinuity, abych ukázala různé typy textů. To je riziko podnikání, ale já si myslím, že jsem čtenářům jako ke zprostředkování informací o německém diskurzu, o Češích, že jsem to maximum asi, jak se řekne, riskovala nebo nabídla pro čtenáře, že víc by asi nemělo smysl, protože i těch 160 textů, které jsem vybrala, je víc než dost. Ale ještě jsem pomýšlela na to, že to, ta kniha skutečně jí lze číst jako 160 malých epizod, historických epizod, proto má každý text úvod a osvětlení. Takže že ji není třeba číst v jednom kuse, protože to je taková čítanka v pravém slova smyslu. A doufám, že zábavná, doufám, že to jsou, mně aspoň připadají ty jednotlivé texty jako takové glosy, sondy do historie. Ještě třetí? Překlad výklad. Jo, vy jste řekli, jste se ptali, jestli jsem si stoprocentně jistá, že jsem správně to vyložila. No to teda řeknu, že ne. Samozřejmě, že si nejsem jistá, já jsem to všechno osvětlila a vyložila podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A mých samozřejmě znalostí. Tak prosím další otázku, jestli nějaká je. Tamhle úplně v poslední řadě. Paní... Paní doktorko, já bych se vás ráda zeptala. Jmenuji se Jaroslava Vránová. A vaše kniha, nebo vaše čítanka, jak jste to nazvala, mně připadá úplně vědecké pojednání. A jako já jsem také byla vědeckou pracovnicí v oblasti medicíny. A když jsem začínala studii, tak jsem se vždycky, jako když jsem zjistila při studii, předpokládala jsem a zjistila jsem, že něco nového, tak již předem jsem věděla, že za určitou dobu zjistím, že to není tak, nebo že to byl omyl a že to bude úplně trošku, nebo aspoň, že to bude trošku jinak. Měla jste vy taky takový pocit během vaší studie, teda vašeho psaní, sbírání těchto dokumentů, a když jste to dokončila, jestli jste měla pocit, nejdřív jste měla pocit, že jste objevila něco nového a pak jste zjistila, že asi to byl omyl, anebo že to bylo nějak jinak? Co myslíte, že byl omyl? Když jste objevila třeba to, že fandíte Němcům, těm běžným německé běžné populaci, kteří nevěděli teda, že jo, co se děje za různými nepřátelskými projevy Němců vůči Čechům. Tak jestli jste zjistila, toto je teda pro mě novum, že jo, to, co jste zjistila. Ale jestli, když jste tu knížku uzavřela, zakončila, jestli jste měla pocit, že to bylo trošku jinak?
Já nevím, jestli dobře zodpovím vaši otázku, protože si nejsem úplně jistá, ale já jsem se celý život, to znamená od počátku své veškeré vědecké činnosti, zabývala česko-německými problémy. A chtěla jsem toho už kolikrát nechat a uzavřít to, protože jsem si říkala nějaké jiné téma, aby konečně jako bylo lákavější, ale nakonec jsem u toho zůstala. A za ta dlouhá desetiletí, kterým se v tom babrám, jsem mnohokrát zjistila, co jsem všechno nevěděla. A dneska na stará kolena bych mohla udělat přednášku o tom, v čem jsem se mýlila, protože jsem dost neznala. Já si myslím, že historiografie je skutečně taková kumulativní věda, že málo geniálního objevíte, ale že se hodně časem do materie dostáváte a hodně zjišťujete. Čili já jsem mnohým věcem nerozuměla za mlada. Jako jeden příklad bych vám řekla, že jsem třeba jsem se zabývala Masarykem a nechápala jsem, proč Masaryk mluvil tolik o pangermanismu. A proč, jako co říkal o Němcích, jsem tak moc nechápala. A měla jsem dojem, že je tím trochu posedlý. A teprve na stará kolena, když jsem se pak začala zabývat nikoli českou literaturou, tam jsem si to moc se nepoučila, ale tou německou literaturou, tak jsem teprve pochopila, proč se Masaryk tímto tématem zabýval a mimochodem, že ani on sám nikdy neosvětlil, proč se tím tolik zabýval, protože on byl politik a nebyl vědec, a čili on nevysvětloval to, co sám říkal. Takže v tom smyslu se neustále poučuji. A myslím, že se poučím i budu poučovat i dále a že se těch česko-německých vztahů asi nikdy nezbavím. Tak já bych prosil ještě jednu otázku a poté dáme slovo zase paní doktorce, aby pokračovala ve svých ukázkách i v období po druhé světové válce. Dobrý večer. Tady vícekrát zaznělo to srdce Germánie. Možná taková vychlavá otázka. Ty, kteří o tom mluvili, dá se u nich třeba vypozorovat, jestli tam byla nějaká taková schizofrenie mezi láskou a nenávistí? Jakoby láska k Čechám, co by zemi, jako co by území, a nenávisti vůči Čechům jako národu? Děkuji. Děkuji. Já si myslím, že to je centrální otázka, centrální problém, protože ta představa, že české země patřily ke svaté říši římské a že tady byli žili kdysi Germáni a že to a odo, jak ty všechny důkazy byly sestavovány, proč vlastně české země byly německé, takže byly příčinou toho, proč Češi měli zvláštní problém. Češi měli problém jako Slovani a v tom smyslu se ty stereotypy podobají, ale že Češi obývali kus země, která nějak v těchto stereotypech byla jako srdce Germánie, byl ojedinělý problém. Čili představte si ty meditace o to, jak to vyřešit, jak se těch Čechů zbavit, to už máme v roce 1848. A pak to zase trochu ustává a pak v 30. letech se to znovu objevuje, protože ty Češi narušovali tu fixní představu, že to byly země německé, ne? Číž a priori svojí existencí. Nevím, jestli jsem vám něco pomohla vysvětlit. Čili existovaly stereotypy, existovala zášť, můžete říct, ty stereotypy jsou formulovány vždy různou retorikou. Některá je záštiplná, jiná je neutrální. Ale fakt je, že ten obraz českých zemí, myslím, stěžoval nějak tak Čechům život velice. Tím, že narušovali takovou to fixní představu. Takže já se domnívám, že máme ještě
chvilku času, takže pakliže nechcete ještě odejít, tak bych poprosil paní doktorku ještě o další malý blok ukázek a pak můžeme dát závěrečné otázky a ukončit to. Chcete ještě opravdu číst? Takže, jak jsem teď právě to, ono to hezky navazuje. Z perspektivy této německé sebezahleděnosti se Češi nejevili a priori jako svéprávný a rovnoprávný národ. A právě to se stalo příčinou toho, že nesčetní politici, historici a publicisté se odávali obrazům, že Češi jsou jakýmsi méněcenným národem a ne a kulturně nesvébytným národem. A to jsem si vybrala právě jeden citát Marxe, které jehož jméno již padlo. A přečtu vám, jak Marx psal o silvestrovských oslavách na přelomu 1848-49 do slavných novin Neue Rheinische Zeitung. O silvestrovské noci slavila slovanská lípa na Žofínském ostrově besedu, na které se páni Češi prý chovali jako pramedvědi. Pro ty, kteří jako já znají Prahu z vlastní zkušenosti, je toto takzvané slovansko-demokratické chování o to směšnější, že právě tato Praha je ve své podstatě německá a vynalezla češstvo jako speciální národní moc teprve nedávno. Ti všichni páni Češi mluví obvykle lépe německy než česky, o čemž se může důkazně přesvědčit každý již na říšském sněmu. Většina těchto pánů není nic jiného než kreatury a la Palacký a Rieger, kteří se napájejí antiněmeckým hmyzím jedem a nic jiného neumějí, než pracovat do rukou absolutismu. Odlišným kritickým postojům, ne moment, takové tyto obrazy ještě, abych zdůraznila, nacházíme běžně jak na levici, tak i na pravici rakouských politických elit v 19. století, z čehož vyplývaly i relativně jednotné politické postoje v otázkách týkajících se Čechů. Odlišným kritickým postojům politici bohužel nevěnovali náležitou pozornost, jak se stává třeba i dnes, i když se z nich mohli, stejně jako se i my dnes můžeme z nich, právě z nich poučit. Například z postojů publicisty Adolfa Fischhofa. Ten nepovažoval Čechy vůbec za méněcenné a antiněmecky zaujaté. V roce 1869 osvětlil českou nespokojenost například takto. Žádný národ v Rakousku nemá silnějšího rakouského vědomí než Čechové, neboť jen v tomto státě jsou dosti důležitým činitelem života veřejného. Domníval se Fischhof a věřil, že popřeje-li jim Rakousko vyvíjení jejich individuality, nalezne vždy, v nich vždy věrné občany státní. Jenže Rakousko se mu nejevilo jako spravedlivě uspořádaný stát. Cituji. České obyvatelstvo venkovské čte politické noviny, sleduje horlivě politické hnutí a má živé národní vědomí. Myslí kdo opravdu, že může očekávat od slovanského obyvatelstva Čech a Moravy, jež si jest své většiny vědomo, že snášeti budou křivdu nynějšího volebního řádu s němou ponížeností? Autoři, kteří jako Fischhof byli schopni vnímat český národ jako autonomní subjekt vlastní politické vůle, obvykle nejen kritizovali urážlivé a ponižující stigmatizace Čechů, ale, a to se mi zdá málo známé, odmítali i tehdy módní řečnění o takzvaných národnostních konfliktech. Jedním z nich byl třeba historik a publicista Anton Schmalfuß, který již v roce 1851 tvrdil,
že realita česko-německých vztahů byla jiná, než se říkalo. Cituji. Co se týče vzájemného vztahu obou národností, tak musíme upřímně přiznat, že jsme nikdy neobjevili stopy oné vrozené nenávisti mezi Němci a Čechy, kolem které jistí fanatikové nadělají tolik povyku. Naopak, všude tam, kde žijí vedle sebe nebo spolu, nalezneme ty nejpřátelštější vztahy. Němec je přijímán doma u Čecha a Čech u Němce po hostině. A v mnohých krajích si vyměňují dokonce děti, aby se mládež naučila oba zemské jazyky. Národní nenávistnost je uměle vytvářena pouze nacionálními fanatiky, polovzdělanci. U skutečných vzdělanců, stejně tak jako mezi jednoduchými lidmi, ji nikdy nenalezneme. Podobně se vyjádřil i o půl století později, v roce 1911, třeba i Hermann Bahr, jeden z nejznámějších rakouských spisovatelů, dramatiků a literárních kritiků své doby. Ten napsal v roce 1911, národnostní problém bývá stále ještě považován za náš specifický rakouský problém. Já tomu nevěřím. Co naše národy spojuje, toho je všude daleko více než toho, co je dělí. V našich národech existuje tiché společenství, které jen potřebuje příležitost, nějakou všeobecnou nouzi nebo všeobecný počin, aby se projevilo. Snad se to brzy ukáže. Když někde sedí pět rozumných Čechů, nebo Chorvatů, nebo Italů, pohromadě s pěti rozumnými Němci, tak se dohodnou. Protože mají pocit, že všichni mají stejné potřeby. To znamená, že v 19. i ve 20. století nacházíme dvě markantně rozdílné tradice německých obrazů českých zemí a Čechů. Na jedné straně stojí stereotypy o takzvané německosti českých zemí, o kulturní nadřazenosti Němců nad Čechy, o takzvaném národnostním boji, z nichž vycházeli a které šířili většinou politici. Na druhé straně a žurnalisti. Na druhé straně nacházíme ale četné autory, kteří vždy Čechům nejen rozuměli, ale často je i obdivovali. Fandili multikulturalitě již tehdy a považovali takzvané národnostní konflikty za pouhý výraz nerozumného fanatismu. A víte, co je pro mě nejpřekvapivějším poznatkem této knihy? Skutečnost, že se dnes, a tady jsme u současnosti, paradoxně mluví o minulosti častěji slovy někdejších nerozumných politiků, než slovy jejich moudřejších kritiků. Proto bývá často třeba řeč o národnostních konfliktech, ale třeba zamlčováno, že založení Československa v roce 1918 nebylo v německé veřejnosti zdaleka tak silně odmítáno, jak tehdy říkali politici, kteří ji reprezentovali. Proto bývá opomíjena i skutečnost, že podobně jako žila v habsburské monarchii většina českého obyvatelstva smířlivě a smířeně s daným státním uspořádáním, integrovalo se i po založení Československa německé obyvatelstvo do nové liberálně demokratické republiky vlastně velice dobře a všestranně participovalo na jejím dění a na jejím vývoji. Proto bývá řečmi o jakémsi národnostním boji Čechů a Němců zastíňována i skutečnost, že počátkem zkázy pro česko-německé soužití
se stalo teprve převzetí moci nacisty v Německu a následné založení sudetoněmecké strany Konráda Henleina v roce 1933. V souvislosti s tímto vývojem, s nacismem, bývá samozřejmě vzpomínáno zejména na tehdy spáchané zločiny. Ale skutečnost, že nacistická propaganda nebyla jakýmsi novým originálním produktem nacistických hlav, by neměla podle mého mínění být opomíjena. Znalost mentálního pozadí a stereotypu, z něhož nacisté vycházeli, je totiž naprosto nezbytná pro pochopení a vysvětlení nejen toho, jak si počínali, ale i toho, proč se jim dostalo tak velké podpory. Nicméně bych ráda na závěr připomněla, jak jsem se již zmínila, že ani po roce 1933 se nevytratila z německé společnosti kontinuita názorové rozmanitosti. Na jedné straně tak bylo užíváno, jak jsem již řekla, jmen Palacký a Beneš jako tradiční šifry k osočování takzvaného českého nacionalismu a antiněmectví jako údajné příčiny všeho zla. Na druhé straně bychom ale neměli přehlížet i skutečnost, že hlavním argumentem právě těchto agitátorů byly odkazy na údajný útlak Němců a údajné české antiněmectví, zatímco ve stejné době právě tato republika se stala útočištěm mnohých německých uprchlíků, jak všichni víme. To znamená, že se první republika těšila mezi některými Němci velmi špatné, ale mezi jinými velmi dobré reputaci. A dovolte mi proto, abych ukončila mé kratičké putování světem textu z mé knihy slovy slavného spisovatele Klause Manna o státu, kteří někteří Němci dodnes prohlašují za údajnou pevnost antiněmectví a zdroj útlaku německého obyvatelstva. Klaus Mann naopak napsal, Masarykovo a Benešovo Československo by si bývalo zasloužilo, aby se pro ně riskovalo i to nejkrajnější. Masarykovo a Benešovo Československo byla dobrá země, dobrá demokracie. Ze všech evropských národů to byli Češi, kteří tehdy nejodvážněji a nejjasněji reprezentovali právě ony ideály, po kterých se v Německu šlapalo a které se tehdy Západ s chybně chápané míru milovnosti a krátkozrakého strachu před komunismem chystal zradit. Ba dokonce, a to připomínám úplně na závěr, ani v roce 1945 nepropadli Češi a Němci jakési kolektivní vzájemné nenávisti. Což pak nepřijal Edvard Beneš po návratu na Pražský hrad v roce 1945 jako svého prvního zahraničního hosta právě tohoto německého spisovatele Klause Manna. Děkuji. Tak já děkuji a je tu prostor pro vaše otázky, jsou-li ještě nějaké. Prosím, tady ve třetí řadě. Paní kolegyně, prosím vás, cítíte při té vaší práci rozdíl, když mluvíte o říšských Němcích, tedy o Němcích a o Rakušanech? Já se s touto otázkou občas vyrovnávám. Dělám dějiny České a Německé lékařské fakulty a na té německé fakultě pracovali jak říští Němci, tak Rakušané a někdy vztah k českým kolegům byl dost odlišný. Děkuji. Děkuji za otázku. Já bych využil toho a velmi zdůrazním, že z mé zkušenosti byly nelze opomíjet
že německy mluvící obyvatelstvo, ať již žilo v Československu, v Rakousku nebo v jižním Německu nebo v severním Německu, sdílelo jako každé jazykové společenství jeden diskurs. To znamená, že měli mnoho společného. A protože četli stejné knihy, stejné noviny, psali do nich stejní autoři, nacházíme na této rovině velikou homogenitu, můžete říct. Na druhou stranu je ale Německo velké a regionálně samozřejmě existují rozdíly a proto myslím, že ta otázka, jestli po rozdílu mezi rakouským a říšsko-německými postoji, vy mluvíte konkrétně o kolegech, to bych se nedomnívala, že lze něco takového vystopovat. To bych spíš uvažovala ve vašem případě, že jde o individuální náhody. Regionálně se liší Bavorsko od východního Fríska, od severního Německa, jistě více než Rakousko od Bavorska. Pardon. Čili přijde na to, co srovnáváme. A nesmíme opomíjet, že čeští Němci, a to je něco, co jsem si dlouho v životě neuvědomovala, že sice sdíleli s Čechy, samozřejmě společné historické zkušenosti a sdíleli stejné zákony, platili stejné daně, žili ve stejném sousedství, ale na druhou stranu byli svázáni tímto jazykovým diskursem s okolními německými zeměmi. A jak se kdy, která z těchto dimenzí projevuje, by jistě stálo za důkladný historický výzkum, ale myslím, že bychom neměli stereotypizovat a říkat, Rakušani jsou jiní než říští Němci, protože říští Němci jsou také velice rozliční. Tak další otázka, prosím. V poslední řadě. Dobrý večer, já bych možná trošku navázal na ten předchozí dotaz. Já jsem tu vaši knihu ještě tak pořádně neviděl a nevím, jestli ta reflexe těch německých textů na Čechy se jedná v podstatě, nebo je to jenom ta reflexe těch Němců žijících v českých zemích, nebo jestli to je i těch rakouských Němců, či Němců z té říše. Tak bych se chtěl zeptat, jestli jsou tam, já vím, že je to velice jakoby všeobecné, ale jestli jsou tam vysledovatelné nějaké jakoby paralely nebo nějaké jakoby významové odchylky těch názorů, těch jakoby Němců, co s těmi Čechy ten stát nezdíleli, s těmi Němci, co v podstatě, s těmi Čechy byli v podstatě integrováni po celou tu dobu. A ještě, protože možná by to mělo i nějakou třeba paralelu, když v podstatě ti rakouští Němci s těmi Čechy sdíleli ten stát a potom Češi nebo ty Němci, co se dostali do té nově vzniklé republiky, tak v podstatě potom ten stát sdíleli zase s těmi Čechy. Takže byli v podstatě, možná si částečně prohodili tu pozici. Tak jestli jsou tam nějaké rozdíly, pokud nějaké, spíš se ptám na ten váš názor na to. Děkuju. Jak jsem se právě již zmínila, ono vy nemůžete, vůbec nejde vlastně vystopovat, který autor nebo nějaké kolektivní vlastnosti českých Němců nelze vystupovat, protože zde působilo a sehrálo velkou roli, a to je vidět i v mé antologii, Němci, kteří se narodili kdekoliv, přišli na Pražskou univerzitu, slavný historik Höfer nepocházel z Čech, čili ta německá společnost tady v českých zemích byla velice rozmanitá, ta nebyla jenom omezená na to, my si musíme přestat představovat, že tady žili a působili jenom Němci, kteří se tu narodili. Právě proto, že to německé jazykové společenství bylo tak veliké, tak ty Němci v Čechách nebyli izolováni od něj. Ty byli velkou součástí. Ty četli to, co četli Němci v sousedním Bavorsku a co, některé věci, co četli Rakušani, některé věci, co četli všude jinde. Na druhou stranu se čeští Němci samozřejmě mívali zájem o české země a často vystupovali v roli, jako kdyby byli experti. Takže psali v těch říšsko-německých časopisech, v rakouských časopisech, naleznete často
autory, kteří měli, se třeba tady narodili a měli, nebo tady někdy žili, ale nebo tady zase nežili, ale měli nějaký vztah k českým zemím. Což ovšem nepredestinovalo jejich postoje. Protože buď patřili k jedním nebo k druhým, ta kulturně historická rozmanitost nebyla nikdy dána původem krví, jak se někdy říkalo, že jo, jazykově nebyla dána a proto nebyla dána ani regionálně. Nevím, jestli jsem vám, se mně podařilo to. Prosím, pan v poslední řadě. Dobrý večer, paní doktorko. Já vás rád chci pozdravit během posledních 6 dnů, už po druhé. Je mi velkou ctí, že mohu být přítomen na tomto shromáždění. Na rozdíl od pana profesora Kvačka jsem vaši knihu ještě nečetl. Nevím, co to se mnou udělá, protože na pana profesora Kvačka to zanechalo obrovský dojem. Ale já bych to chtěl hodně zjednodušit. Prakticky celý večer se tady skloňuje ve všech pádech jedno slovo – stereotyp. Není to tak dlouho, co spadla železná opona. My tady dneska objevujeme Palackýho, Pekaře a spoustu našich lidí, historiků a tak. Takže teprve se spousty věcí učíme. To zjednodušení já vidím v tom, že bude lépe, až my tady u nás budeme vědět více o Goethovi, Schillerovi a Herderovi, a to podstatně více než u Karlu Marxovi a Bedřichu Engelsovi. Já vám děkuju. Já jsem neměla nikdy dojem, že jestli jsem vám dobře rozuměla, že by Češi věděli příliš málo o Schillerovi a Goethovi. Já se obávám globálu určitě méně. Jinak bychom už dávno jak Goethe, tak Schillera karikovali. Mohutně, jako to dělali cimrmanologové. Každopádně mohu připomenout jeden v této souvislosti, jeden z těch textů, kde se německý autor v 19. století velmi zlobil nad tím, že Češi čtou příliš mnoho německé literatury, příliš mnoho překládají a že dokonce němečtí autoři pracují tady v Čechách a že to podporují. A že to není dobré, protože by tam dostanou špatné myšlenky z toho. Jako... Tak náš čas se pomalu nachyluje, tak jestli je ještě nějaký dotaz, tak poslední otázka, dejme jí prostor, poslední dvě otázky, prosím, zde v první a v druhé řadě a skončíme. Tady v první řadě paní a pán v druhé řadě. Pěkně, Neudorfová. Já se chci jaksi zeptat, jak si já myslím, že není možné pochybovat o tom, pardon, že Němci v Rakousko-Uhersku měli politická privilegia, že prostě měli určitou nadřazenost, a ono to bylo nejen politické, byli si toho vědomi, jako byli si vědomi toho, že teda mají privilegia a pokud já dělám také 19. století, tak jako vím, že oni vystupovali velmi často z pozice superiority, hlavně kulturní, vyčítali Čechům, že nejsou tak kulturní, ale jak si nedali si práci, aby tu kulturu těch Čechů znali. Tak jenom se chci zeptat, jestli si byli vědomi toho, jako i obyčejní lidé, že mají politická privilegia. Tak čeho si byli obyčejní lidé, vědomi to si netroufám říci. Ale lidé vzdělaní, kteří produkovali články, politické programy a tak dále, si toho byli vědomi. Z velké části v 19. století, jak jsem se zmínila, to považovali za samozřejmé, za výraz a teď jsme u toho té kulturní nadřazenosti. Bránili se, ale z docela přirozených důvodů, vzdávat se svých privilegií. Kdo se kde, kdy vzdával dobrovolně svých privilegií. A zdůvodňovali si to, vysvětlovali si to. A když mluvili o tom strachu, jakože hrozí Němectvu, mě vždycky fascinuje na tom, jak
v těch textech se neustále objevuje těch pár milionů Čechů, jakože jsou hrozba pro Německo. Ne, to prostě je, mě vždycky fascinovalo, když jsem to překládala nebo četla. Ale myslím, že za tím obrazem vězí právě ta hrozba toho, že si s někým budeme muset dělit. Že někdo se stane rovnoprávným, kdo zatím rovnoprávným nebyl. A to je docela známý, je to známý problém ze všech imperiálních národů. Čili v tom smyslu se Němci nelišili ve vztahu ke svým privilegiím. A když už o tom mluvím, tak smím udělat, doufejme, reklamu pro knihu, která právě vychází a která srovnává německé ty stereotypy Čechů, německé obrazy Čechů s anglickými obrazy Čechů. Protože mě velmi zajímalo, kde jsou rozdíly a kde jsou podobnosti. A to vyjde za několik měsíců. Tak poslední otázka, pán tady ve druhé řadě, prosím. Netopil, dobrý večer. Jistika vlastně vzpomenula tu paralelu třeba k Anglii a tak dále. Dá se na to převíst třeba i takový jakýsi model střetu periférie a periférie a centra? Děkuji za tu otázku. V tomto případě to prostě nefunguje, protože ty Čechy jsou v centru. A ty Čechy byly považovány za centrum, jak jsme o tom mluvili. Zde šlo spíše o problém imperiální nadvlády, nad jedním ze slovanských národů, která se rozšířila časem čili já bych řekla tak, má to spíš s imperiální nadvládou více než s centrem a s periferií, protože Čechy nebyly periferií pro Němce nikdy. Jak? Čechy nebyly periferií vůči Vídni, protože... A to teď nevím, Praha vůči Vídni třeba jako centrum a periférie? No problém byl v tom, že Čechy byly velice bohaté, velice důležité. Já teď tady je více kompetentních lidí, kteří by asi vaši otázku lépe zodpověděli, ale z mých poznatků, z toho, co se psalo, tak byl problém Čech naopak, že nebyly považovány za periferii, nýbrž za centrální věc. Historicky měly velice velký význam. Takže Praha, můžete říct formálně, byla periferním městem ve srovnání s Vídní. Ale když si vezmete celou mapu starého Rakouska, tak Čechy v tom byly velkým závažím, tak říkajíc. Byly velice důležité. A daně platili, mnoho daní přicházelo odsud. Modernizace byla důležitá z Čech. Jako Čechy byly... Já jsem měl víceméně na mysli třeba ten pohled těch pražských Němců, anebo pražských Jídů, jako to třeba Franská Vka Já jsem měl víceméně na mysli spíš pohled třeba pražských Němců, no pražských Židů, jako by třeba Franz Kafka, že o literatuře se to objevuje, přece tento pocit. Jakože oni měli ten pocit, že byli v periferii. Ano. Jo, to mohli mít. Tak, jestli již není dalších otázek, tak tamhle teda ještě úplně poslední otázka pánu zadu. Dobrý večer. Mě by zajímalo, jestli se někdy setká s pojetím národů nepostavených na jazyku češtiny a němčiny, ale zemského národa. Třeba možná ne úplně v tom českém prostředí, ale na Moravě byl jeden názor, že je tam zemský národ dvou jazyků. Jestli to mělo nějaký vliv třeba nebo vývoj historický. Problém je, že existuje tento mýtos, jakože Bolzano založil zemský národ, nebo si představoval, že by to tak hezky fungovalo. Problém byla nerovnost těchto dvou jazyků každopádně.
protože myslím, že opravdu by bylo nerealistické si představovat, že by to mohlo fungovat s češtinou a němčinou, jako to mohlo fungovat ve Švýcarech s němčinou a s francouzštinou. Ale na druhou stranu, myslím, že hlavním problémem bylo to, že německému obyvatelstvu tady nebyli Češi bližší než Němci v okolních zemích. Oni sice tady žili a sdíleli mnohé, jak jsem již řekla, ale když ty texty čtete, tak oni se většina těch stereotypních textů je následkem toho, že ty Čechy vůbec nevnímali. A neměli oni zájem, oni žili německou literaturou, německým divadlem, módy přicházely z Německa. No, takže ten zemský patriotismus, to je na co cílí vaše otázka, je, ten každopádně v té německé společnosti neexistoval, dán nebyl. Já ho nevidím. A i těch pár legend dneska, co jako, že kdo Bolzano, kdo se říká a kdo je ten další, tak si čtěte ty texty a zjistíte, že to je později vytvořená legenda. Tak, já děkuji za vaši účast, za pozornost. Paní doktorce Hánové děkuji za expoze, diskutujícím děkuji za příspěvky. A vzhledem k tomu, že paní doktorka vydává další knihu o stereotypech, tak je jistá šance, že se zde nebo někde jinde za pár měsíců zase potkáme. Děkuji, naschanou. Děkuji.